Takže čau lidi, vás vítám dalšího videa. Dneska tady mám další video, dneska vyjdou dvě videa teda. A lidi, máme tady ochutnávku. A lidi, omlouvám se ještě, že mám takhle rozmočilý vlasy a že jsem v pyžamu, protože já jsem se teď koupil. Takže máme tady ochutnávku, máme tady citron. A citronku, protože dneska bude ochutnávka, že zkusíme ochutnat, jak chutná citron. K tomu citronka. Takže jdeme na to. Tady máme to lidi, ten citron. A trošku si to tímhle... Jak to mám říct? Prostě si to takhle uděláme. Ježíš. Citronka je lidi, kdybyste se zajímali kyselější než normální citron. Pití. Takže lidi, skočil jsem si pro pití a pro utěrku. Tady mám pití, tady utěrku. Tak ale lidi, jdeme znovu. Lidi, to je hnusný. Ochutnám jenom to samotnou citronku. Určitě, kdo máte, tak to ochutnout. To je fakt hnus. Ještě tím citronkou se to ještě pokapu a jdeme na to. 3, 2, 1. Hnusí je to, hnus. Hnus je to. Kašleme na to. Lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo, toho, tak dejte like. Jenom se omlouvám, že to bylo jakoby takhle jenom zkoušení a bylo to jenom 3 minutový. Takže omlouvám se a u dalšího dá čau.